Zdravím všechny tankisty u dalšího videjka ze hry World of Tanks a máme tady poslední díl série Jedeme klanovky v rámci klanové kampaně Bouře. Víte, docela často jezdíme proti různým českým klanům a jsou klany, u kterých nás to opravdu velmi potěší, když je porazíme. Hlavně teda kvůli tomu, že i když se snažíme všechny soupeře brát vážně, tak někdy prostě některý ty hráči z těch českých klanů píšou do soukromek nebo i do komentářů takový nesmysly, že je velmi těžký brát je vážně. A o to víc nás potěší, když se potkáme na bojišti a ideálně je rozebereme na kousíčky. I přesto, že třeba jedou s boostama. No, dnes tu mám pro vás klanovou bitvu, kterou jsme odehráli úplně poslední den této kampaně, která rozhodně byla velmi zajímavá a chci říct, že ačkoliv všechny soupeře bereme vážně a každý nepřítel je důstojný nepřítel, aspoň tedy pro nás, tak, no, někteří hráči prostě se dokážou natolik zesměšnit sami svým chováním, že tak nějak jsou opravdu k smíchu. Takže některým těm poznámkám v bitvě se prostě nedivte. My se bavíme u těch klanovek, obzvláště u takovejhlech. Tak jo, já to nebudu dál natahovat, když už vám tady povídám o nějaký zajímavý bitvě, tak pojďme opravdu do ní, že jo? Takže naskočte do objekta 279R společně se mnou a jde se na bojiště. Tak jo, týme, tenhle klan natolik žebrá o pozornost, že pojďme jim ji dopřát. Nabijte všichni goldy a jdeme co nejrychleji přes koleje. Budu chtít, aby ty, co mají turbo, to znamená, že Jamesel, Keksík a Peko, jeďte co nejrychleji na B0 a odsaď braňte základnu. Zakempěte se tady vzadu a braňte základnu. Další potom, Erko Medvídek, najedeš sem na D0 společně s E3 Danim CZ. Tamas, Pavelkon brání tady základnu a ostatní normálně dopředu. Hlavně co nejrychleji projďte přes ty nástupiště, jo, budou nás asi střílet z boku. Ale že budou hrát jako plavu. Tak to oni vždycky nemám, ne. Nemám já koukat zase tady? Jo, můžeš, můžeš. Jo, tam asi pozor na vagon. Tam asi zrovna mi pancír, počný. Hele, mají taky boosty. Ale oni budou mít nejspíš všichni. To kvůli tomu, že jsme to my. Ale taky mají Artino vepředu. Dobře, vy týme, co máte jít sem na tuhletu pozici, tak postupujeme dopředu vpřed, jo? Tu Artino zkus extra. Já nabijím zrovna, sakra. Ne, dostej, netrefil, to je škoda. Já dostal munici, už tady nepredu. Ten má štěstí s tou Artinou, sakra. Tak jo, kdo už je přeju, tak zůstává tam, další už nejezdíte a zkuste ty čífy, no, nějak. Ty čífy, palte je do věže, jo, když jinak nejsou bohužel vidět. Trafilo můj fotojer. Možná je penetr. Jo, trafilo, no, čo? Pěkně. 120. Pěkně tam asi. On ve proti jakým úklanu jde má. Počkej, počkej, bojujeme. Času je ještě dost, takže trpělivost. Agente čeká tam ještě nejspíš objekt. Jo, čeká to tam trošku víc. Dobře, tam víš, že nebudem. Pojďte ty čífy, pěkně, ještě, ještě, ještě. Kádaný ho jakoby nevidí. Takže nemůžu moc. Pat. Nevadí, fine, na vás ještě dostane. Fajn. Střílí na někoho ta Artina teďka? Ne. Ona tím ztratila dobrou pozici, že? Tímhle tím. A už střílí. Jsem to zakřik. Mě střílí tady. Dobře, vysré, snaž se to tam zdržovat. Ještě ty čífy, palte do nich. Agente, draž tu E3.
Pojď. Pěkně. Stahuj to. Jedou nám dozad. To musí z naší základy tam střílet. Vy se soustředte na to, ať pokryjete tady nás vepředu, jak jsme. Ty záda pohlídaj ty, co jsou tady na A9, nebojte, jo? Jo. Ten opět dostane. Bohužel. Ale tak střílejte trošku jezaru taky, jo? Oni tady na nás ví, že jak se jim zlíbí a musíte střílet. To zady trefilo. Pistovka. Jde po nás arty na konvi tady dozadu úplně, tak... No, to snad ještě vydržíte. Jo. Dělej medvídek, pěkně. Pěkně, Dany. Agente, otoč se spíš na tu E3. Na tu druhou, co je na ránu. Když vystřelí po našich, tak na ní věď a do naši. Teď je nátrek, no už ne, škoda. Tak zatím se tam přestřeluj, jsem pěkně. Pěkný. Agent má v zádech tank, střelejte do něj. Dobře, agente, stahuj to, ať ten pěkně dostane. Pěkně a zůstaň tam schovaný, tam jak mě dostali. Nemám se posouvat dopředu, jeď z konvej, tady, po tom nádraží. Jo, jeď. Pavelku, ne taky jeď s extra killerem. Za kolik jste dali munici? 2200. No, krásný, dobře jim tak. Ty čífy by to chtěl aspoň jednoho už konečně dorazit. Jo, to by děsně dinge. Extra. Konvej. Pavelko, najď na toho objekta. Konvi, můžu si najít sem, abych na něj líp viděl? Jo, dobře. Medvídek a Dany, posuňte se. Pěkný. I pod vagónem to jde. Už se stahujou, připravte se, až budou projíždět před váma. Teď je na střeje, který zdrhaj, honem. Pěkně. Medvídek, ty to stahuj. Ty čiftejny nenechte utíct už. To jak křivý dělo mám. Dom, basíček, dopředu, vy dva. Extra, Pavelko, vy tam hrajte opatrně, teďka kde jste. Pěkný. Hele, Art. Tu Artinu. No, zkuste jí tam dostat. Pěkně. Vasiček, rozstřel ty budovy u toho čífa. Rozstřelte ty budovy, za který se schovává ten číf a dostaňte ho. Mám je hečkovat? Klidně. Ostatní buďte připraveni to dorazit hned, jak se ukáže ten číf. Zkuste na tu Artinu za mnou. Totál dopředu se posuň. Traše toho čífa. Dome, pojď. Snadí. Já jsem mu dal test pas. Nestíhám. Vasiček, možná ty, až bude projíždět. No tak, pěkně. Hečkem ještě. Peko, keksik, vy se zakempěte a ty na tu základnu za chvilku vyjedou ty estovky s tou Artinou, jo? Vasiček dopředu. Dome, taky dopředu jeďte. Vy co máte víc zápek, musíte dopředu teďka. Vasiček, tam neprojedeš. Tam neprojedu. Oprav to a jeď. Dom a Total, vy společně našete toho objekta 277 tady.
Mrvítku mazej za... Totále jeď! Na něj můžu. Protlač se tam tudy někudy rychle, totále, honem. A vzoruj Erko na ránu ještě, jo? Dobrý, jdeme, pokračuj dál na dalšího! Extra tam moc neriskuj. Tak, objekt 277. Vždyť už tady nikdo není. No, to je pravda. Tak na to, že si dali velký boosty a že takhle žebrají o pozornost, tak jsme je dali dobře, no. Pěkný. Konvi, já tam tu pozičku si chci zabrat, jo? Teď jsem si tam nastřelil 6000. Krásný, moc krásný. Tak jo. To se mi líbí, tu chci. Pozor, ještě... Ale ty jsi dal tu munici, ne? Pozor, týme, ty E-stovky mají ještě hodně hápek, jo? Všichni na tu E-stovku, pojďte. Ne, ani jednu munici jsem nedal. Pojď, masičku. A sakra. Extra musíš ty. Já nabíjím. Aha, tak Medvídek Total E-stovku. Jako keď si krašujete to, jo, do té vaší. To je tam míří na ty naše. Máme kepovat? Jo, ale pozor na tu Artinu, ještě mám vás bude střílet. Pěkně hoří. Co, ani nástičák nemají, nebo co? Jo, krásně, tohle je v pohodě. Artina vystřelila tady odsaď. Kepujte to, ve třech to kepujte a ostatní loví Artinu, jo? Konvi, nechcem to udělat kombinovaný? Ne, tak zase tak moc je nemůže potupit, ne? No chceme, my je chceme potupit. To je dobrý. Oni dostali sice munici, ale já bych ještě potupil trošku. Já myslím, že tohle jim stačilo. Týme, děláte mi radost, dobrá práce. Krásná bitva. Jaj! Pěkně! Tak je to kompletní vítězství, krásný. Hezky.